tady? Já věřím, že jste a teď to bude potřeba. Bylo startováno, holky na to. Velice slušný koš. Tak pojďte. Poslední čas je 2020. Tam byl docela veliký prostřih na pravém proudu, to byla škoda jinak. První sestřih byl 18 něco? 18:50. Takže 2 vteřiny prostřih, to je docela dost. To je škoda, tam to mohlo být po 20, ale jinak je to zatím průběžné druhé místo, takže myslím si, že si spravili chuť, ale i když